které jsme se chtěli zaměřit. Hlavně na to, aby to byl co nejvíce, řeknu, spolehlivý přístroj. Že je to plnohodnotný boilerový konvektomat s kompaktnými rozmermi. Robí štýl, rozšíri ponuku, viete podávať čerstvé grillované špeciality za krátky čas, je to čistá chuť dreveného uhlia. Máme rôzne systémy na báze rozličných technológií, napríklad Cook and Serve na uchovanie teplého jedla.